Podívej, co mám za trička. No, podívej, že jo. Je. Ale mě chce spát už. Jo, spínka. Co na co dívá na televizu? Tam bylo auta. Pozor. Pozor, ruku líbám. Postav Tétračka. Postav Matouška. No, kde to jsi, co? Takže má tu ruku připravenou na box. Pozor. Halo. Točíme. Točíme, razy. Točíme.